Johanko, to je Hači. Ty už ho znáš, ještě ho poznáš. Možná, že si ještě ty videa neviděla, což je pravděpodobné, ale až budeš starší, tak se ně koukneš a budeš vidět, jak Hači baští tu trávu a jak tě pozdravuju. Já s Hačem, veď? My kamarádi. To je velký kůň, já jsem ti už říkal, že má 900 kilo, veď? Hačíku jeden, ty s ním máš 900 kilo, ty kuráko jeden. Ty seš teda velký koňák. Takže si musím postavit, abych tě mohl vidět celýho. OK, Johanko, to je Hači, tam je Líza a tohle to je Allegra. Ty jsou menší. Ale Hači je největší, Hači je největší. Tak tě pozdravujem. Ahoj, ahoj.